Jak jsem slíbil, tak konám. Opět jsme live online při top 10 shoutoutu, do kterého nám postoupilo všech 10 jezdců, kteří startovali v první kvalifikaci. Tady ještě mapka okruhu. Jak už jsem říkal, vypadá jednoduše, ale je to velmi složité, jelikož trať je velmi náročná a hrbolatá. Ale co nás zajímá, top 10 shoutout. A do něho nastupuje Kuba Kráfek. Určitě, dneska vás neochudíme o rozhovory. Po každém ostrém kole bude rozhovor s jezdcem. Takže, asi jestli máte případné otázky do chatu a kolonky livestream, můžete na nějakého jezdce, který pojede, něco psat. Klidně rád přetlumočím, jestli to bude mít hlavu a patu, a uvidíme. Kuba Kráfek. Bohužel, asi nemá příliš natrénováno, dnešní trať mu příliš nejde, třeba si to skovává do top 10 shoutoutu, uvidíme. Každopádně, Jakub to tady začíná, vidíte, jak vehementně zahřívá pneumatiky, na můj vkus tedy až moc, a ne úplně každému by se tohle mohlo líbit. Na stranu druhou je tady času habaděj, když to takhle každý stihne, budeme mít hodně velký čas na rozhovory. No, vidíme. Takže top 10 shoutout, ve kterém budou rozhodovat tisícinky sekundy, nám začne až Kuba zahřeje dostatečně pneumatiky a protne cílovou čáru. Což myslím, že měl by začát nabírat tempo co nejdříve. Ale takhle pomalé zahřívací kolo jsem ještě snad neviděl. Takže Kuba Kráfek to rozjíždí a jdeme na to, here we go! Jelikož si tady nebudou mít úplně zcela zahřáté pneumatiky, když v případě Kuby tomu tak asi teď nebude, tak si myslím, že ty časy oproti kvalifikaci by měly být o trošku pomalejší. Uvidíme, jakou laťku nastaví Kuba. Počítám-li správně o nějakou vteřinku pomalejší než ten nejrychlejší jezdec, CCAčko. Takže řekněme, že Kubův čas, pokud to někde nepokazí, bude zhruba o vteřinku rychlejší. Teda toho nejrychlejšího, ale to je drobné spekulace, tak zhruba podle čeho se máme řídit. A Kuba, tady vidíte hodnotu jeho času. Na tu lifetiming úplně zapomněl. A jako teď pro tiná cílovou pásku a my si ho vyzveme k sobě. Takže Kubo, vítám tě. Jo. Jednoduchý dotaz, jak se ti povedlo kolo? Vypadalo to celkem čistě? No já nevím, uvidím podle toho pod ostatní. Ještě jsem nekoukal na čas ani. Jinak ty jsi s tím kolem spokojený ohledně chybiček nebo tak? No. Nebyly zahřátý pneumatiky, že jo, to je jasný, ale tak dobrý. No já bych řekl, že ty pneumatiky zahřál hodně moc. Takže předpokládáš, budeš opět desátý nebo si polepšíš? Jen o soukromý tip. No to uvidím podle těch ostatních. Tak jo, tak díky. Škoda, čekal jsem nějaký ten tip, který vám Kuba mohl říct. Ale jde vidět, že je to opravdu klidař a pohodář. A to se mu v těchto závodech a vůbec v MPLku bude hodit. Mimochodem, Kuba Tiptons Weekly, nebo určitě jsem ten název zkomolil, velmi dobrý počin na našem webu, určitě přečtěte výsledky závodu, které se staly v týdnu. A tady vidíte, Milan Radiměřský, no tak jestli se s tím nám opravdu ukazují, respektive berte tady tohle. Předpokládám, že podle Kuby se řídí Milan, podle něho se budou i další jezdci řídit. Takže berte tohle jako názornou ukázku toho, jak se na MPL zahřívají pneumatiky. A Milan Radimerský to rozjíždí. Dáme si jeho krátký, dáme si jeho onboardík. Ale tady tenhle. Hlavně důležité, nepokadit první šikanku, která nebyla úplně ideálně na výjezdu vybraná od Milana, dle mého názoru. No a tady hlavně dobře dobrzdit do vracečky a
No, jo, dobře. A tady hlavně, co nejdřív, plný plyn a tram tadadá. Na téhle zatáčce číslo 6. Která opravdu, vidíte opět, velmi hrbolatá. A opravdu těžké na brždění. 82 tisíc ztrácí Milan na Kubu, uvidíme. Už jsme tady v první části mluvili o těch sektorových časech. A Milan 75 tisíc, je to velmi těsné. Tak i Milana tady přivítáme. Milane, vítám tě. Slyšíme se? Zkus ještě, nejsi slyšet. Bohužel tě neslyším. Ne. Tak prozatím poděkuju. Nejsi slyšet, bohužel. Zkusím něco do závodu, prosím tě, udělat. Zatím dík. Velká škoda, že Milan nebyl slyšet. To kolo vypadalo čistě, trošku mě tam přišel snad jenom ten první, řekněme. Ten první vjezd té šikany, ne úplně ideální. Jinak to kolo nebylo vůbec špatné, taky 75 tisíc. No, David Heinzl, jak jsem říkal, že nám, jestli budu ukazovat, jak se to dělá, tak tahle zrovna ne. David Vět, řekněme, dlouho nejel, takže podle něho se to radši neučte. David promine. Ale nicméně, David to už chytil tempo a začíná to rozjíždět. Takže David Heinzl, jak pak na tom bude on? První šikana a i ten vjezd se zdá být zcela dobrý. První sektor počítám, že bude zhruba totožný, minimálně totožný s Jakubem. No, tak průběžný mezičas bohužel nemám. Je trošku asi časomírka stávkuje. Nicméně zatím bych to tipil na dobré kolo. Nic jiného mě nezbývá. I když podle live timingu ano, nejrychlejší první sektor, takže určitě tam svítila zelená část. A David Heinzl, druhý sektor, ano, vidíte sami. Tady troufám si říct, taky získal nějakou desetinku a zatím to vypadá bez chyby. Nic mu nebrání v tom zajci opposition, kterou právě získává. Takže bereme Davida k nám. Davide, vítám tě, slyšíme se? Zdraví Ondro, slyšíme, Oldo. Kolo vypadalo celkem čistě, jak jsi s ním spokojen, případně byly tam nějaké chybičky? Jo, chybička tam byla hned mezi prvních třech zatáčkách, tam mi prostě nejde, tam mi to nevyhovuje a jinak se s kolem moc spokojený nejsem, ale lepší než to nosekat. Jinak, co tam byly za chybičky v těch prvních třech zatáčkách, co tam není úplně OK? No, tam mám problém s brzděním, no, vždycky když brzdím do té jedna, tak mě rozhodí vůz, že špatně trefím tu levotočovou zatáčku, takže tam mám pomalej výjezd a tam podle mě ztrácím nejvíc. Jo, zhruba jak stejně Milan Radimirský před tebou. Každopádně, díky za rozhovor. Tak děkuji, Aldo, měj se pěkně. Ty taky. No a Vlado Zubaj. Určitě vidíte sami, máme hodně prostoru na rozhovory, takže jestli máte nějakého hezce dotaz, kolonka livestream, klidně se zeptejte. Nikdo se nebude zlobit. Takže zahřívací škola pneumatik v podání Vlada Zubaje. Na tohle borce jsem velmi zvědavý, protože první část mu vůbec nevyšla, první šestka se tam vlezla do 70 tisícin a on byl až sedmý, ale zhruba tři desítky, na téhle trati je to jakoby vteřina na Gold Coastu, ne-li víc. Tak těžko, jestli klamal tělem a chtěl jste top z těchto bestů vjet jako první, anebo prostě mu to nešlo, uvidíme. Všechno rozlouskneme v téhle části, Vlado Zubaj. No a první zatáčka, ne úplně ideální průjezd, tady určitě něco ztratil. Ale uvidíme. Je to rychlý jezda na Davida, by to stačit mohlo, i když nechci teď předbíhat, opravdu ne.
opět časomíra neukazuje druhý sektor, velká škoda. A za chvilku mě to naběhne na live timingu. A ten byl nejrychlejší, o desetinu rychlejší než David. Takže Vlado Zube aktuálně to má dobře rozjeté. Předpokládám, že i po tomhle sektoru něco nabíde. Tady už by časomírka měla ukázat své tajemství. Ano, další desetinka, něco. Takže pole position ničemu nebrání, ano, ten vjezd byl zcela bez problému dle mého. No a Vlado Zubaj šup projel cílem pole position, ano. Ale i tak to není úplně OK. Pojďme si Vlada zavolat a zeptat se ho na to jeho kolo. Vlado, vítám tu i tebe. Ahoj. Tak jak jsi spokojený s kolem? Otázka, kterou dávám každému. Moc ne, no ale... Doufám, že se aspoň do té topy dostanem, keď kvalifikace samozřejmě povedla a ten šadal tam stačí jedna odledená zakruta a hned se posuněte, tak doufám aspoň do tu topeč. Kde jsi udělal chybičky? Zdalo se mně, že hneď v prvních dvou zatáčkách tam byl neúplně ideální nájezd. No, nájezd jsem troška zaspal, ale nebylo to nejhorší, zase 51-1 není takhle kolo, ale kdo ví, možná se podarí. Kolik typuješ na čas na pole position zhruba? Tak 50,7. Tak jo, prozatím díky. Jo. No a kdo pak nám jede další? To nám nikdo vypadl ze serveru. Vojta Polesný to rozjíždí. Ale kdo pak to vypadl ze serveru? Milan Radiměřský, ano. Šel se zřejmě spravit svůj speakers. Takže tak, takže Vojta Polesný rozjel další adept. To byl ten poslední, co uzavíral šesté místo s 70 tisícin v první části. Tak uvidíme. Jak na tom bude po témhle? A časomíra nestávkuje. To je hodně dobré na Vlada Zubaje. A ten asi správně tušil, že jeho kolo nebude úplně nejlepší, i když tady ty, jak už jsme zmiňovali, první dva sektory zajedete dokonale, ve třetím ztratíte, nedá se to nastavit ideálně. Uvidíme. Po druhém sektoru budeme chytřejší. Vojta, ten je v podstatě stejný jako Vlado Zubaj, ten sektor. No a teď jsem zvědavý, myslím si, že by svůj náskok udržet měl, minimálně by měl jít před Vlada. Ano, ano, udržel to zcela bravurně, takže Vojta Polesný, get on the pole position. A kde pak ho máme? No, tady nejblíž. Takže Vojto, vítám i tebe, slyšíme se. Jo, ahoj. Takže vypadá, že kolo se ti celkem povedlo, co ty na to? No, až na první sektor, který jsem moc pokazil, to kolo bylo celkem slušný, takže vidíme, jestli bude stačit nějakou pozici nahoře. Na kolikátou se průběžně teď typuješ, protože zdá se mi, že ten první sektor si měl dobrý. Myslím, že by to mohlo být tak čtvrtý, pátý místo možná. Je to tam hodně natěsnaný, uvidíme. Tak jo, koho předpokládáš, že bys ještě za sebou mohl udržet? Jenom takový teoretický dotaz. Máme ještě čas. Možná Patrika Novotnýho a Petra Zoubka. Tak jo, prozatím díky. Jo. No a o tom, jestli Vojta Polesný je dobrý věštec z koule, se dozvíme za malou chvíli. I když Ondra nepatří mezi ty kandidáty, které Vojta chtěl udržet za sebou, uvidíme, jak se mu však povede to jedno ostré kolo. Je to opravdu hodně na nervy a hodně o soustředěnosti. Kor na trati, kde rozhodují tisícinky. No a Ondra zvlášť to rozjíždí, pojďme k němu do onboardu. Dáme si tenhle vůda, ne, dáme si tenhle. Tenhle je přece jenom nejhezčí. Tady ho to trošku vyneslo, zdálo se mi. Tady těžko usuzovat z těch obrázků. Dobře nabrzdit. Zatočit. No a jsem zvědavý hlavně na Pavla Jankoviče, ale o tom potom. A opět, časomíra stávkuje, počkáme na lifetiming. A nejrychlejší druhý sektor, o 0,2 rychlejší než Vlado Zubaj. Takže zhruba totožný čas s Vojtou Polesným bych teď typoval. Druhý sektor horší než Vojta Polesný, takže by Vojta Polesný měl dobrý skalp, i když uvidíme, jak třetí sektor půjde Ondrovi.
Je to ještě stále velmi otevřené. No a ne, až druhá pozice, takže Vojta vlastně si připisuje hodně drahocenný skalp. Takže Ondro, vítám i tebe, slyšíme se určitě. Ahoj. No, takže řekl bych, že skoro asi moc spokojený nejsi, jak bys ho okomentoval, kde byly případné chybičky a tak dále. No, byl jsem patrný příliš nájezdu do posledního sektoru, ale je tak pohodně si myslím. Zdálo se mi, že ještě ten první sektor tam nebyl úplně ideálně projetý. No, tam jsem byl rychlejší o nějakých 20 tisíc, takže ten byl z ohledu na gumy dobře, ale trochu jsem zaváhal v té vracečce, kde jsem taky příliš opatrný a v tom třetím sektoru, no. Tam jsem ztratil 2 desítky. Typuješ, prozatím si druhej, ještě nám zbývá, teď přiznám se, nevím kolik gestů dokonce. Na kterou startovací pozici si ještě tak nějak věříš po tomhle výkonu? Martin Sandrama, to je našlápnuto dobře, to jsem Pavel Jankovič, tedy de facto nejhůř můžu být šestý nebo pátý, tak když budu toho čtvrtýho, budu spokojený. Tak jo, díky zatím. Jo. No a teď nás čeká černý kůň tohohle závodu, Martin Sandra. Jen připomínám, držel tady před oficiálním tréninkem i po oficiálním tréninku druhé nejrychlejší kolo před Ondrou Zalešem a těsně za Vladem Zubem, takže uvidíme. Jak zvládne tyhle nervy, a ten první sektor mu vůbec nevyšel. Vůbec ne. Takže tady trošku chybička, nervičky, neúplně příliš dobrý. Velká škoda, no i když velká škoda. Dle mého tam chybičky byly, ale pouze v úvozovkách jenom pouze 65 tisíc ztrácí. Takže já bych řekl, že to má ještě hodně dobře rozjetý. Uvidím, jak se mu bude dařit v těch dalších sektorech. No, tak vzít to tam líp, tak určitě byl lepší než Ondra Zaleš. Ou, druhý sektor taky stáhl na Ondru Zaleše, i když tady to není. Tady byl trošku širší, ale nezdálo se mi, že tam až příliš ztratil. Tady měl trošku problémy v té dlouhé táhle a nakonec až na čtvrté příčku. Takže i ten výjezd. No a jelikož Martin Sandra je sice na tým spíku, ale tak nějak má vyplý mikrofon, tudíž se s ním asi moc nedomluvíme. O to více můžete být natěšení na Pavla Jankoviče, který po dlouhé době objevil se na TeamSpeaku Max Pavlík, takže ho určitě po ostrém kole vyspovídáme a určitě se zeptáme na tu pikantnost s ruční brzdou. Každopádně Martin Sandra, škoda toho, řekněme, probrždění v posledním sektoru, kde ztratil přes 1/4 sekundy a zatím 4. pozice, bohužel, ale i tak do závodu dobrá výchozí pozice, start někde ze středu. Takže pojďme na Pavla Jankoviče. Na to jsem osobně hodně velmi zvědavý. A hodně velmi, tohle slovní spojení asi jen tak v učebnicích českého jazyka nenajdete. Nicméně tady u nás v přenosu asi častá věc. Ale dost o slovíčkaření. To podstatné, co nás zajímá, Pavel Jankovič s jeho Holdenem a hlavně výsledný čas tohohle borce. Takže Pavel Jankovič, řekl bych první sektor bravurní zatím asi nejlíp, teda pouze z vizuálního odečítání času a toho průjezdu. Takže Pavel Jankovič, řekl bych, že asi to má nejlíp našláplý první sektor. Uvidíme. Co na to časomíra, tak jsem asi slepej, ne, nadarmo nosím brýle, protože 1/4 sekundy ztratil v prvním sektoru a přitom to vypadalo tak pěkně projeté. Takže Pavel Jankovič, no, uvidíme. Třeba je první sektor ten jeho horší a poslední dva bude mít lepší. Těžko říct, každopádně ten druhý by měl mít lepší. Tak, taky nemá, ten podrývá přímo mé teorie. Tady na, tohle nebylo dobré, Pavel Jankovič. Ještě tam dal ceduli na trať. A na safety car to nebude, a myslím si, že nejhorší, zajel to nejhorší, co mohl zajet. Velká škoda. Pavle, vítám tě u nás v liveu. Pokecáš si s náma? Pardon, jasně. Viděli jsme hodně nepovedené kolo. Čím to bylo zapříčiněno? Nesoustředěnost? Moc plynu, trošku nervy a už to tam bylo. Kde
Viděli jsme, poslední sektor ti vůbec nevyšel, jak jsi byl aspoň spokojený s tím prvním druhým? No, ten první nebyl taky nic moc, ten druhý už byl o něco lepší, ale ten třetí katastrofa, jak jste viděli. Jo, a ještě jedna otázka, proslýchá se o tobě, že tu vracečku bereš s pomocí ruční brzdy, co je na tom pravdy? No, v kvalifikaci tomu tak opravdu bylo, ale v závodě s tím teda nepočítám. Jo, jo. Pro pneumatky by to bylo hodně náročné potom. Ano, ještě malá perlička nakonec v Gold Coastu, tam tu jednu zatáčku si bral prej taky na ručáka, bylo to i v závodě? Nebylo to v závodě a nakonec ani v kvalifikaci, jenom v tréninku jsem to zkoušel, ale moc se to neosvědčilo, rychlejší jsem nebyl. Tak jo, díky, tolik k mýtům a faktům. Pau. No a my jsme zvedli na Petra Zoubka. Občasníka v této sérii jednou, jede jednou, ne? I když dneska má rychlost, tak uvidíme, co Peťa Zoubek předvede. Každopádně jeho Pepsi Max, mimochodem lepší než Coca-Cola, ale Coca-Cola to neříkejte. A Petr Zoubek, první, teď si přiznám, příliš jsem se nedíval na tenhle průjezd, ale vypadal celkem přirozeně, ne s většíma chybama. Tak uvidíme. No. Tak první sektor extrémně dobrý, ale troufám si hodně říct, že v té vracečce, nebo respektive tu vracečku, nevybral úplně ideálně, tam tenhle náskok půjde asi v ní več, no budeme chytřejší po tomhle sektorovém času. Tak opět asi bych si měl znovu zajít na oční, se řídit zrak, protože Petr Zoubek na to bere i po druhém sektoru, no a vypadá to na průběžnou pole position a vůbec útok na pole position celkově, takže Petr Zoubek. No klobouk dolů, no pojďme se ho na to zeptat, kde pak ho máme? Jaj, Peťo, vítám tě tady, slyšíme se určitě. Ahoj, slyšíme se. Ty jo, s kolem asi musíš být extrémně spokojený, nebo byly tam ještě nějaké chybičky, nevypadalo to? Tak bylo to určitě, první zatáčka se mi celkem vedla, hlavně to jsem se obával. Trochu jsem se obával vracečky, kterou jsem teďko projel. Bál jsem se, že jsem tam ztratil a potom myslím, že jsem trochu zaváhal v té předposlední zatáčce, kde se jezdí na dvojku, tuším. Ale jinak jsem spokojený, pneumatiky se podařilo skvěle zahřát. Brzdy taky fungovaly tak, jak měly. Akorát tady trochu byl problém teď s tou zatáčkou, ale jinak jsem extrémně spokojený, ani jsem nečekal, že se takhle zadaří vzhledem k mým nervům před tím kvalifikačním kolem, takže určitě maximální spokojenost. No, vypadalo to, že tu vracečku znovu vybral úplně ideálně, i přesto jsi tam získal nějakou desetinu na průběžného prvního, teď nevím, kdo to byl, takže jako... Co ty na to? Je zatím něco víc, nebo pouze tvůj jezdecký nebo jsem fakt tak slepej? Tak to asi netřeba komentovat, prostě ruce, volant, nohy a jedem. Bez cheatu, doufám. Tak myslím si, že tady toho už se docela budu zdržovat, protože už mě to celkem nebaví se tady na to téma vyjadřo. už jsem o tom řekl svůj. Jo jo, sranda. Každopádně díky, hodně štěstí do závodu. Díky. Cheaty mimochodem hodně zajímavá záležitost v poslední době ohledně R-Factor Community, ale o tom někdy příště. Teď je na trati Patrik Novotný, ten cheaty určitě nepotřebuje. Protože ten je velmi kvalitní jezdec. Má nejeden vyhraný závod, nejeden titul, i když tady ten první sektor mět teď při své závodní sedačce kýbl, tak věřte tomu, že ho použije, protože tenhle první sektor se vůbec nepovedl. I když Paťa Toumy v tom posledním sektoru, myslím, že ho má vůbec nejlepší ze celého startovního pole. No, ten druhý, taky nic moc. Ale uvidíme. Zhruba, řekl bych, druhý sektor byl zhruba totožný s Vojtou Polesným. A vidíte tady, přetáčelo, dostal se na trávu, nic moc. Čtvrtá příčka určitě potěšen nebude. To je Patrik Novotný. Patriku, vítám tě tady. Čau. Jenom si zkontroluj, ty jsi byl poslední vyjíždějící jezdec, že jo? Jo, jo. Jak jsi spokojen se svým kolem? Podle mě zbytečná otázka, ale
Zeptám se. No, kole se nepovedlo, ale povedlo se mi dostat se mezi Zaleši a Zuboje. Tak to je. Podle svého smíchu usuzuji, že to byl hodně napínavý boj. Vidím 4000, pak 7000 za zajímavý. Jak to vidíš do závodu teda? Čtvrtá příčka, mimochodem, čtvrtá příčka, je to úspěch nebo zklamání pro tebe teď? No, je to určitě zklamání. Já jsem vlastně byl poprvý v sezóně v pozici, kdy jsem do top ten jel jako poslední a je to určitě větší porce na nervy. No a škoda ty poslední zatáčky. A uvidím. To čtvrtý se musím po startu udržet, starty mi zase tak nejdou, tak uvidíme, jak se bude držet v závodě. Tak jo, prozatím díky a v závodě snad nějaký zajímavý manévry předvedeš. A nejenom ty. Budu se snažit, čau. Čau. Tak, tolik výsledky kvalifikace asi. Ty vám jenom stručně vyčtu tadyhle. Tohle je ten okruh, na kterém se jezdí Simon Plains Racing Circuit. A mimochodem, vítěz kvalifikace Petr Zoubek, druhý Vojta Polesný, třetí Ondra Zaleš, tak nakonec Ondrovi aspoň na tu první trojku to vyšlo. Čtvrtý Patrik Novotný, pak Vlado Zubaj, Martin Sandra šestý. Takže Černíkun Martin Sandra v kvalifikaci zatím nepřekvapil, ale třeba si to nechává do závodu. Sedmý David Hančil, osmý nakonec Jakub Krafek, takže ten je určitě spokojený. Devátý Milan Radiměrský a desátý poslední Pavel Jankovič. Bohužel ten ostatně víte sami, není spokojený. Není s čím, takže tolik asi výsledky kvalifikace, Zoubek, Polesný, Zaleš, to je první trojka. No a my se budeme těšit na velmi zajímavý závod, o kterém jsem přesvědčen, že na 100% bude zajímavý. Takže prozatím díky za pozornost, po krátkém zhruba 7-10 minutovém warm-upu na viděnou, respektive závod by nám měl startovat o 8:30, tak uvidíme, jak se toho jezdci budou držet. Nicméně prozatím díky za pozornost a do 10 minut určitě opět jsme live a opět vysíláme. Takže prozatím pá pá.